Dobrý den, dámy a pánové. Můj projekt je asi 12-13 minut, tak se ho pokusím zkrátit, abych byl pochválen jako řekl. Jmenuji se Jaroslav Marsa. Do strany jsem vstoupil asi při dvěma, nebo se svobodným jsem 2 roky v republikovém výboru, 1 rok. Cítím se liberálem, cítím se konzervativcem. Cítím se objektivistou a cítím se libertariánem. Jsem rád, že ty jednotlivé skupiny, které tady mezi námi jsou, že tu jsou a že spolu diskutují. Včera jsem říkal, že mě vůbec nevadí diskuze na Facebooku, jsem schopen přijít nějaký ostřejší slova, mě to problém nedělá, mě to obohacuje, já si v tom čtu, co si strana myslí, co si myslí jednotliví lidé. Nelíbí se mi, že tady vůbec, nebo takhle, že jednou z našich členů napadlo, že by jednu z těchto skupin a vybral si třeba libertariány, příště by si vybral někoho jiného, že by je chtěl, a teď ho cituji, zničit, vyloučit, zbavit si. Naopak chci, aby jsme diskutovali, aby nás tady bylo, aby ten souboj těch myšlenek generoval posun naší strany dopředu. Živil jsem se a živím obchodem a řízením projektu. To znamená, snad praxe ukázala, že jsem schopen produkt prodat, že jsem schopen ho zákazníkovi dodat za slušnou cenu a zároveň tím, že jsem se, ani bych to plánoval, tím, že jsem projektový manažer, tak jsem schopen tu dodávku zrealizovat. A ten obchod je samozřejmě úspěšný, pokud jsou nakonec spokojený obě strany. Nebavím se o špendlících nebo sirkách, bavím se o elektrárnách, tepelných turbinách, bavím se dokonce o dálnicích v Azerbajdžánu, já jako strojař a velkých obráběcích centrech. Naše strana má také produkt. My víme a věříme, že ten nejkvalitnější. My se v něm cítíme dobře. Víme, že liberální pohled na svět vede nejen k prosperitě jednotlivých občanů, ale jakýmsi synergickým efektem i k prosperitě a bohatství států a národů. Jsme poměřováni v dnešní době, a já to teda cítím, to je osobní věc, ale já to cítím opravdu mimořádně intenzivně, že od rána, když vstanu, až do večera, já osobně poruším mnoho nařízení, mnoho zákonů. Nedávno jsem se dozvěděl, že v Praze je 800 míst, kde se nesmí pít alkohol. Nikdo je nezná samozřejmě. Přesto je to jakási moc, která by vás mohla z tohoto místa vykázat nebo vás pokutovat. To, že je ta situace taková, vidím asi ve 3 věcech. Je to za prvý přetrvávající postkomunismus u našich občanů, zřejmě těch starších, já jsem bez něj, taky bych se měl počítat, nicméně mě to asi nezasáhlo. Netečnost občanů k těm pomalu utahujícím se smyčkám, protože jeden zákaz, druhý zákaz, třetí zákaz, ale dohromady to musí být, to může být smrtelný. A samozřejmě socialistická genová výbava legislativy Evropské unie a její předírání do naší národní legislativy. Další nebezpečí vidím v tom, že to vychýlení kyvadla do leva, či bude větší, tak tím razantnější bude návrat na tu pravou stranu, což by mohlo působit změny, řekněme, revoluční, nikoli ty evoluční, který z mnoha dobrých důvodů já preferuji. Co dělat? Jsem pro fair přístup, stejně jako v biznisu. V biznisu existuje zákon, který vám zakazuje pomlouvat produkt druhého. My samozřejmě můžeme kritizovat, nebo musíme kritizovat socialistické levicové názory, ale dal bych si pozor na to, aby jsme nebudovali dlouhodobé vztahy, a jsem rád, že tady byli kolegové, kteří to nejsou už dnes z ODS a ze strany soukromníků. Chvalme naše zboží, ale nepomlouvejme zboží naší konkurence. Víme, že máme problémy, nebo že cítíme, že ten úspěch či neúspěch v preferencích, se kterými mnozí nejsme spokojeni, je do značné míry způsoben tím, že nekomunikujeme, zmiňujeme to všichni, je dobře, že to cítíme, podobně nekomunikujeme dobře navenek. Chtěl bych, aby jsme ten náš produkt tak trošku, abych to přiblížil, zabalili do pěkného papíru, dodali ho tomu zákazníkovi, to znamená našemu voliči, dodali ho až domů.
aby chtěl ten produkt přijmout, aby ho prostě byl schopen s ním nějak pracovat. Je třeba rovněž, a to jsem rád, že tady zmínil, tuším Roman Kříž ráno, že bychom měli pracovat na pozbuzování té poptávky po těch našich produktech, protože ti lidé, 58% nás nezná, to znamená pravděpodobně nezná ani ten produkt, který nabízíme. To, že v liberálním prostředí se jim bude lépe dýchat, budou lépe žít, budou šťastnější, budou rozhodovat o více věci a ve finále budou mít i víc peněz sami pro sebe. To je nekonečná práce, děláme to a dělat to budeme muset intenzivněji. Zároveň ale chci varovat před podlezáním, a teď to slovo zdůrazním, podlezáním středovému nebo dokonce levicovému voliči. Nesmíme slibovat nic, co nemůžeme a nechceme plnit. Kolega, nebo dneska tady někdo zmiňoval, jestli si na to všichni pamatujete, na tu akci ODS, kdy se ona takzvaně rozkročila. Důsledek byl ten, že nezískala žádného voliče zleva a ze středu a přišla o ty, kteří nebyli kmenoví. Přišla o ty pravicoví, kteří odešli k její pravicové konkurenci. Život nám za poslední dobu ukázal i naše slabé stránky a hrozby. Teď mluvím o naší straně. Do té první patří určitě neukotvená jasná příslušnost jednotlivých členů předsednictva za problematiky. Musíme vědět, my jako členové, i třeba novináři, na koho se jasně obrátit, jestliže mě bude zajímat něco ze zahraničí, z financí, z vnitra či zdravotnictví. Ta druhá věc, a tyto věci, které vyjmenovávám, to jsou věci, kterým bych se chtěl primárně věnovat, budu se jim věnovat, budu předsednictvu nebo ne. Do té druhé určitě patří náchylnost našeho volebního systému k nepřátelskému převzetí strany. O té věci neuvažuji sám, neuvažuji o ní krátce a určitě dám dohromady malý tým lidí, které změny, které myslím si, že nebudou nějak významné, ale to nebezpečí výrazně omezí. Dámy a pánové, naše nové vedení, předseda strany a republikové předsednictvo, jeho členství se před vámi i já ukázím, bude mít jednoduše a lehce měřitelný úkol. Vstup do poslanecké sněmovny za 2 roky. Včera jsme si vyjasnili, že já to chápu tak, že to je také projekt. To znamená, volby v příštím roce senátorské a krajské budou jakýmsi měřítkem, jak se nám podaří. Ale manažer je tady vždycky od toho, aby tu trajektorii, aby oni věděl, aby případné výchylky, protože žádný projekt, žádná věc vám nejde, jak si neplánujete, ale aby je pracel tam, kde je chce mít, a samozřejmě ten cíl, ten vždycky musí zůstat stejný. Úkol to lehký nebude, jdeme proti proudu, to víme, zejména dneska, ale na druhou stranu historii nikdy, nikdo nic pořádného nedokázal, proti proudu a proti tomu proudu nešel. Můžeme si vzpomenout na nedávno zesnulého Steva Jobse, a nebo třeba na Coco Chanel, která si oblekla kalhoty a celý svět naučil, jak se to nosit. Máme ve znaku berana. Prosím, chvíli se ke konci. Okay. Máme ve znaku berana, nikoli ovci. Nicméně si myslím, že do naší stranický DNA bychom měli členit něco predátorského a něco ze šelmy, protože naše myšlenky jsou vykrádány pravicovými konkurenty. Na závěr jsem vám chtěl něco popřát. Této zemi a nám všem, aby jsme co nejdříve a co nejvíce mohli se mohli navrátit k těm svobodám, na které jsme si, kdo jsme prožili 90. léta, zvykli. Nám všem přeji, aby jsme v našich nadcházejících stranických volbách volili odvážně, ale velmi, velmi rozvážně. To, jak rozhodneme, bude mít pro stranu úspěch do klíčového období. Budeme prostě, po příštích volbách parlamentních budeme jiní. Buď budeme ve sněmovně, anebo nebudeme, a ta strana se zásadně změní. Nepotřebujeme falešní spasitele. Potřebujeme dříče, potřebujeme manažery z vizí. To, co já vám nabízím, to je moje liberální smyšlení, to je moje zkušenosti z biznisu
našich volbách, už nebude komu si stěžovat. Bude to naše svobodná volba, bude to naše svobodná.